Ahoj, ahoj, vítejte v dalším díle. Přichází moje kolegyně. Ahoj. Takže, dnešní díl bude... Nejdřív se představíme samozřejmě. To má teďka mám. Jo, tak to jsi představila teda. Já! Konečně, ty vole! Já jsem Anna Plicková. Ale já z Google, víš? Ale já jsem Siláková. To si pamatujte! Já, co má Anna Plicková. Ale já s ní jdu. A se pojď. I to máš představu. Jo, takže. To by se jí smazalo. Takže. Tak dělej. No, takže prostě jsem mnoha Palíková, já jsem nikdo. A vůbec nic o tobě nemám co říct, protože všichni mě zdají jako toho debila, dáme pozorát. Tak. No tak to já zase ne. Fakt ne. Opravdu. Myslíš to vážně? Myslím to vážně. To víte, dneska se jí to líbilo. Dneska to bylo jemnější než včera. Tak. Blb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 l
Dvěma prdy. Vymachač. Jdeme si zaplavat. Koupíme si rukávky. Ale bude žlutá. To nehodí. Nechci skatnout. To víš, že jo, ty vole tady kurce, než ty vole od rána, že bych teda tvoje přijdu a co ona udělám v srdci, ty vole. Pak se, pak, pak ty vole, tamhle to, ty vole. Začne ty vole plusvat tady šťávu, ty vole. Tady to není doma, to se blázi, ne, a tady to je jeho ústředna, ty vole. Dej, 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 dej. A prostě ústředna blázi, ne, tako. I love you, blázi. I love you. I love you. Miluju tě, blázna. I love you. Scary, scary one, yeah! I love blázen. Víte jo? Takže řekl, I love you, blázen. To nevadí, a mě jenom ani nenešlo. Jo. Takže, my jsme do sofa. No. Nejlepší do sofa. Říkal, do sofa, vole. Tady už jsem zlo. No, ty vole, to si tady furt ty vole. No, takže tenhle díl bude o Spriteu, Fantě, Demenci, Kokotině, nejlepší Kokotině, další Kokotině a pak tamhle ty Kokotině. A tamhle ty... Do prdele, tak to nepíš, do prdele, do kola, do prdele. Jste se zapítaj, kdy tamhle do mé káče, ty vole, tady se nesce. Takže jí se kde odjela do New Yorku. No já to celá uškyně. To je kupová hadry. My za ní půjdeme, ne? My ní půjdeme pozdravit, co bychom myšli. Tve, ty jsi to smazala, ty cuketo. Ale už nemám vodu. Kterou jsem vydupala za 35 korun. Tesku, jako lika má Tesku, ty ve. Bychom měli se zapasat, takže. Jako jinak pozdravujeme. Koho pozdravujeme? Lika, Peťu. Všichni dementy dají kloup. Aha. Ha. Peťa není dement. Peťa dneska umřel. Jo, jo. On umřel, on umřel, co on umřel. Jsem dneska hodila pod strachu. Ale to nemohla skodit. Teda mám. Já se to nemůžu že moc smět, ty vole, jo. Bože, to je dobrý, ty vole. To. No to ty vole, že v letě ližuju, ty vole, já si měl koupu. Jo, takže, děláme reklamu na Bohemky tyčinky. Já to žiju. Tak to zkusím, jo? Mě to trochu jetí, ale to nevadí. Boj!
ale tady nakrmíme raději. Já to nechce. Ty vole, mě to vyhýkl z držky. Čumne, jak na to čumí, víš to? Jak na to čumí? A čumna. No, nepoví. Nejde to tak blbý, jak vypadá, ty vole. To je demence, to tak dostala. Demence na druhou, ty vole, to by násobíme krát. Jestli se mi to vylije, jo? Jestli se mi to vylije, tak pojďte se mnou. Já pak jdu tady. Papej, Šestán, to nedělej. Papej. Amný. Ale no, to pak tady bude uklíře. To ty, jo jde, já jsem host. Proto to dělám. Takže. Zdále. Až za péču. To je z nadpiny. Hameny. To bude hameny. Papiny. Ano, hameny papiny. Nová reklama. Močůvka. Je zdravá na kostu. Obstavuj vás. Ovládnete o 50 let. Tak ty o to, abych ještě nežila. Počkej, ty chlapec močůvky. Ano. Jsem jenu řekla, že je pěkná, ty vole, rozkošná, milá, krásná, neuvěřitelná, nejjezdí, nejkrásnější, nejlepší, ne. Už mi to dochází. Takže, a ona se takhle, takhle myslí. To srdce. Oh. Oh. Jo, dneska jsem masírovala kozy, to bylo prdel. Pojďte mi naše tady ten díl. Los Dementos. Jo, ale já, jedeme do New Yorku. New Yorku. Prý. No, takže já mám přece i můj sex, to je pěkná dělina. Dělinka. Ty dělinky. Dělinky. A pak se přestěhovali do děliny a pak byly děliny a pak byly děliny na druhou. Jo, oh je. A pak jsme... Sním, ola. Přestaň, pojď si se mnou nahráváme, ne? Ne. Co kdy? No nezmáčko. Nekecej. No nezmáčko, ale. No, díky, vole. Sním, ola, kosti. Bíli. Může to mít, že tam asi nejde vidět? Co nám tam já vám mi to spalo, musím si pro to dojít. SMS-ka. To je fajn. Tak jak, no zprávy, pičili, tam jsou nějaké zprávy. Ne! Ty jsi musela tu zprávu, co mi napsal. Ne. No dobrý, ty to stačí. Jo, najdu mi tam tu SMS. Tak ale počkej, já se tam musím objeví. Zaber to, ty vole, spadlo ti to, ty vole. Prej, jak na tom. Ty kreténe, spadlo ti. Že mám mohli další kalhotky. A další kalhotky. No. Kam to mám jako dát?
Ty se znovu pokřel, aby si dělal důvod, je možný. No to jo teda. Tak co, vykopal jsem. Já jsem celá mokrá. Ale hovno, nemáš mokrý triko. A spodek máš mokrý. No i prděl, protože jsi to dalo dolů, že jo. Taky už zajít to. Co napsal? Něco si to neobjevilo. To je pořádný mobil. No,